Čau lidi, já jsem Slanina, dneska se podívám, jak se zahrá tanky. Tak jo, vybírám tohle. Ne. Asi, jo, tohle vyberu. Tak, play. Tak jo. Jdeme na to. Vyberu vodu červenou radši. No nevím, tak červenou. Červenou. Jedeme. Tak jo, ještě tady se kouknu, jestli tady ještě není, jsou mocí. Jo, jsou, už je vidím, tady jak jede. Zatím je to 0-0. Tak jedeme jim ukrást vlajku. Nejde někde chytí. Nice. Jedeme. Tak jo. Ale asi tam už bude. Ale nevím, jestli tam ještě bude. Tak pojedeme rychle. Už vidím znak. Už vidím znak, že bude modrý. Jedeme. A kde tam budem? Jo, už tam budem. Už to vidím. Už to vidím. Už to vidím. Tak počkej, zatočím. Ale nejdřív tady musím. Stůj. Díky, jako jsem hodný. Já jsem přišel jako na návštěvu. Slabování. Já jsem zlej. Vy jste zlí, já jsem zlej. Já jsem lepší. Vy máte nubácký tanky, jako jo. Takže jako bacha na mě. Tady mám vlajku. Jdeme chcípaku. Tak jo. A teď... Hele. Mě netrefil ten nout. Ani nechtěl střílet. Tak teď to bude, za chvilku to bude 1-0. Modří budou mít samozřejmě 0 a my červení 1. Jo, to je samozřejmě. Ale tak to tam budeme. Počkat. Jedeme. Tak. Já nic neupožívám to dělo, abych mohl střílet jako. Hop. Nice. Jeďte, když mi to seberou. To nesmí. Učil do mě, já jsem to jenom nesměl jako, co to je? Jedeme. Tak jo, ale jedeme zase jak ty modrý. Jsem nejlepší hráč. Jedeme. Hop. Jedeme. Hop. Počkat. Kde tam vlastně budem? No, tak asi za chvíli. Jedeme. Tak kopse vyzvám jako easy. Jsou easy. Ne. Dobrý. Teď to bude 2-2. Nice. Aha. Jedeme. No mě nestrefil. Jedeme. O vodičce si jedeme. Už tam budem. Tak jo. Jedem do lesa. Do menšího lesa jedem. Pohodička. Zatím dobrý. Malá díra. Malý stromy. Easy. Easy. Nice. 2-0.
ještě chvilku a budeme mít 3. 0. Oni budou mít 0 a my 3. Oni nedostanou. Jedeme, ale jdeme zase po vodě jedný. Dobrý, ale zatím už tam budem. Celý po mně ty nubáci. Jsou úplně nubáci. Teď mě zasáhlo, to je vadí. Tak jedeme. Nice. 2-0. Nice. Odjíždím. Papa. Jedeme. Ale zatím tady nikdo není jako. Takže za chvilku tady budem. Za chvilku tam budem. Už jedeme. A teď skočíme, že jo? No taky ne. Skok. Teď jsem se ty díze nějak vyhnul. Jedeme. Nice. Ty. Pojď sem. Kde ten noob?